Seva, já jsem Scott Freedom. Tohle video je v podstatě reakce na jedno z mých posledních videí. Tady to někde vyhodíme, ať víte, o čem mluvím. Já doufám, že jste to viděli. Každopádně na tady to video, v momentě, když vyšlo, tak s okamžitou kadencí a přesností zareagoval jeden z hlavních účastníků, a to je Martin Mikiska. Big up pro Martina, aplaus. Díky za to, co předvedl, nevím, jestli se to teda zaslouží. Martin Mikiska. On bude to hlavní, o čem tady to video bude, respektive to okolo Martina a jeho přístupu k tomu, jak se stavěl, nebo jak reagoval na moje video, který si ani nevím, jestli pustil. Vedli jsme spolu nějakou diskuzi, nějaký chat a pár bodů bych chtěl vypíchnout. Naházíme tady nějaký screeny. Normálně bych jako screeny s někým asi nevyhazoval, ale on je veřejně působící osobnost a o tom to celý vlastně. A neznáme se osobně, takže se mnou jednal jako s člověkem, který ho nezná. Nebylo to nic soukromého, nic důvěrného, jelikož se neznáme, takže mi nepřijde fail tady ty screeny vyhodit, tak je tady naházíme v průběhu to, co já tady budu říkat a na co budu reagovat. Já se na to mrknout. Mám pár bodů k tomu vlastně, co Martin napsal, to, co bych chtěl zmínit, s čím nesouhlasím, nebo mi přijde totálně mimo. Já si s dovolením vezmu telefon, abych byl trošku k věci. Začalo to celý tím, že já jsem vyhodil ten screen s tím videjkem, to ostří fakt na piču. Tohle jsem vyhodil a Martin s okamžitou hnedka mi na to zareagoval, ne? Cool, doufám, že tam budeš zmiňovat, jak Babiš skrz akce Agrofertu ovlivňuje volby, blá, blá, blá. Na to já mu napsal. Cool, určitě akce Agrofertu, blá, zas nějaký prostě jakože akce, reakce na to, co píše, ale napsal jsem mu, co je to podstatný, nejdřív by bylo fajn si to pustit, než to budeme rozebírat. A Martin jakože, hele, ta náhledovka se mě tak dotkla, ne. Napsal, že je prostě tak tendenční ta náhledovka. Jasně, že Martine, ta náhledovka je tendenční, protože se týká tebe a to video je o tobě. Tím pádem to není účelová náhledovka, jakože okrajově, ale je dost k věci ta náhledovka. Ale to bys věděl, Martine, kdyby jsi to video nejdřív pustil, chápeš? Přece nebudeš reagovat na něco, co jsi ani nepustil, nebo? Já jsem mu to napsal jsem mu, přišlo mi fajn tě tam dát, když je tam zmiňuju a týká se tě to. Hnedka jsem prostě na ní spustil, protože mi to přišlo hrozně afektovaný, že byl hrozně dotčenej. Sakra, někdo si mě zase vzal do huby. Mě, člověka, který reaguje na každýho a z každýho si dělá srandu. A mě, Martina Mikisku, si nikdo teda do držky brát nebude. Já jsem Martin Mikiska. Ten nejvtipnější a nejlepší člověk na internetu. To si pamatujte a jen můj názor je ten správný. Trošku sranda musí být. Čekal jsem právě od Martina, že to uděláme trošku víc funny, že se na tom pomastíme, ale je vidět, že jeho se to fakt dotklo, tak se na to mrknem. Teď tady začal prostě na mě napadat důchodcem a víš co, že důchodci jsou ovlivnitelní. Já jsem ale tam nebojoval za Babiše. Mně nešlo o ty volby, ale to bys věděli, že jsi to video pustil. Mně šlo o to, jak zábavní průmysl vstupuje do ovlivňování fucking mladých lidí, aby si prosadil prostě svůj názorový proud, což je fucking problém. A to Martin jej připustil. On napsal, že ovlivnitelní důchodci jsou jako prvovoliči. Takže Martin si moc dobře uvědomuje a nevyvrací, že cílil na prvovoliče a že je tím chtěl ovlivnit. Všechny ty screeny tady budou, uvidíte. Jenom mě tam berte s nadhledem, já jsem se furt snažil jako to trošku odlehčit, nějak prostě se na tom pomastit. Myslím, že snad Martin to i pochopil a naší love story tak neřešte. Tady jsem si udělal reklamu na svoje vlastní video, kde jsem psal, že podívej se na moje video, kde jsem na to reagoval jakože vtipně, chtěl jsem se to trošku tu atmosféru uvolnit. Zlomil si mi srdce, Martine, tím, že ses na to video nepodíval. A tohle je moje odplata, jak jsem ti to psal. Říkám, chtěl jsem si z toho udělat trošku prdel, ale Martin jako na to neměl úplně náladičku, což bych hodně nečekal. Tady jsem mu napsal, už to začíná, jo. V pohodě, jen mi přijde tvoje reakce ublížená, že jsem si dovolil tohle zmínit. Obecně tě vídám víc nad věcí, možná tam špetka tvý nejistoty nebo pochyb přece jen budou. A on hnedka zase prostě obraná fáze, jde o ten scale, jako všichni napadají, chudák. Není zvyklý, no, ale když napadá on, to je ready, viď, Martine. Když napadáš ty, jdeš do útoku, to je ready. Podobně jak Sibiřan. Ty komunikuješ normálně, ale neříkáš nic
neříkáš? Co bych neslyšel 1000krát? A první point, Martine. Kurva, ono ti to říkalo 1000 lidí. Vím, že je to možná trošku nadnesený, ale v momentě, když tě lidi konfrontujou s tím, že jim to nepřijde OK, se zastávat takhle jedné strany, když jsi prostě šašek internetový. Jako když to řeknu, tím nemyslím útočně, já jsem taky šašek internetový. Každý, kdo se snaží být vtipnej prostě na internetu, tak je svým způsobem šašek, že jo, prostě moderní šašci. A tak prostě jako moderní šašek, abys prostě zasahoval do politiky, když ty lidi tě sledují kvůli funny contentu, tak možná se někdo ohradí, víš, Martine, možná nemáš jenom lidi, kteří souhlasí s tím názorem. A to může bolet, ale myslím, že jsi dost chytrý na to, aby si tohle uvědomoval. A pokud je ti to jedno, že ty tví fanoušci možná mají jiný názor než ty, tak je to nějaká neúcta v mých očích. Já bych byl rád, nebo jsem rád za lidi, co mě sledujou, i kdybych jich bylo 100 000, jakože jich je zatím asi 100, možná ani to ne. Ale i kdyby tam bylo 100 000 lidí, tak se k ním nebudu stavit jinak a nezačnu je prostě sekírovat nebo odsuzovat nebo jim spát do hlavy svůj politický názory. Jako proč? Ty jsi tady o to, aby se pobavil, kvůli tomu tě mají rádi a to mi nepřijde OK, ale jdem dál. Jo. A tady Martin jakože reaguje podrážděně, protože už ho to nebaví. Už ho nebavíte. Nebaví ho lidi, kteří ho konfrontujou. Nebaví ho lidi, kteří mají jiný názor a jsou vůči němu kritický. Fakt už mě to nebaví! Nebavíte mě! Jak to nemůže napsat prostě, jakože ho to nebaví. Těsně před volbama jde šířit svůj názor, ještě docela jakože razantně, ale nebaví tě to, že s tebou někdo nesouhlasí, to, že ti někdo píše nějaký protiargumenty, to, že to lidem nepřijde OK, nebaví tě to? Je to problém, Martin. Já se na tom mastím. Byl bych hrozně rád, kdyby prostě Martin vytáhl Penachim, to je jeho oblíbený slovo, dobře mě tam trefilo, svůj Penachim z vlastního zadku, přestal se sebe uspokojovat nad tím, že jenom on má pravdu, jenom on je prostě ten nejlepší a nikdy se nemůže mýlit. A možná, kdyby se na to podíval trošku s nadhledem prostě. Asi když mu něco řekne 1000 lidí, tak bylo fajn prostě se na to povzníst a říct třeba jo, OK, asi není úplně nejchytřejší, abych prostě manipuloval lidi, ale k tomu dojdem, protože psal jsem, sorry za pravopisný chyby, jsem jen hlupák se základním vzděláním a asi jsem i dost chybil, protože II se probíralo na základní škole. Já jsem napsal, nečekal bych to jenom od tebe. Působil si jak součást kampaně, takhle afaktované... Já to nevyslovím, koko. Takhle afektovanýho jsem tě ještě neviděl. A tady zas Martin prostě. Místo toho, aby se to udělal prdel, tak prostě. Kdyby nekandidoval Babiš, tak tohle video ani netočím. Ale mám s ním osobní zkušenost a ten člověk je sociopat. Má s ním z hlediska rodiny napsal. Z hlediska rodiny osobní zkušenost. Což je fucking další point. V tomhle bodě jsem se cítil, jak kdyby mi prostě tam dal strike, na který já už nemůžu zareagovat. Přišlo mi to, nevím, Martin, jestli to je pravda, OK, ale přišlo mi to úplně jako, že už jsi neměl co napsat. Místo toho, abys přiznal vlastní chybu, tak se ohradil rodinou, do který bych asi jako, přesto bych asi nešel, že jo. Přišlo mi to trošku mimo. Nevím, kde je pravda, ale říkám prostě, bránit se rodinou, tam ty vyjadřuješ ten názor, kdyby to bylo nějak spojený s tvojí rodinou. Když máš to právo, Martine, máš to právo takhle ten svůj jeden lísteček a můžeš ho tam jít hodit a tím bojovat, ale o tomhle to není. Je to o tom tvým vlivu. To je to, okolo čeho se to točí. A kdybyste se podívali na moje předchozí video, tak byste věděli, okolo čeho já to vlastně řeším. Takže mi psal, že prostě Babiš sociopat, že kdyby tam Babiš nebyl, tak on se takhle prostě nezachová. A já jsem napsal, to je důležitý point. Zase trošku nad věcí. Neříkám, kdyby kandidoval Jirka Procházka, tak bych serval taky. Ale takhle zverbobojovat za bývalýho no, víte? To je po tvojí úroveň, Martine. Za čím si stojím. A já jsem mu napsal, možná v tom máš nějaký zájmy, do toho já nevidím. A on, mám, nechci, aby Andrej Babiš byl v politice. OK, to je přesně ono. Ten člověk, to je to, co jsem říkal i v tom předchozím videu. Ten člověk vás ani nenabádá na základě toho, že by si prostě udělal rešerši o obou těch kandidátech a prostě řekl, tenhle bude pro vás to lepší. Ten člověk tady dokazuje, že on jedná na základě osobního zaujetí. A to mi přijde prostě nefér a vůči tomu se možná i ty lidi ohradili. Martine, tak by se snad tím mohl zamyslet. Nemusel bys být tak ukřivděný. Martina Mikisku nikdo nemá rád. Jo, tady jsem zas psal prostě o tom, že kolik on má
hlasu, když dělá takovýhle věci, skrze svoji pozici, kterou si vybudoval na vtipném kontentu. Já jsem mu tam psal, že to je ten problém. A teďka přišla jako za mě nejvtipnější část, jo. Začal se ohánět lidma, jako je Xamer TV. A že Bobošíková taky. Nebo Forum 24 a jiný názorový média. A já jsem mu napsal, jako, že ty se přirovnáváš k Bobošíkový. Martine. To bude náhledovka. Martin má rád ty hlavy useklý, tak ho dáme na Bobošíkovou. Tam mu to bude slušet. Třeba pak moji hlavu dá taky na něco. Určitě, aby mě zdiskreditoval. Ale ne, to by Martin neudělal. Martin je vtipný člověk, který se snaží tvořit vtipný content, který je objektivní, nezaujatý a má lidi pobavit. Především. Další argument, prostě Bobošíková taky dotáhla desítky tisíc lidí k volbám. Takže on zase, to je přesně to, o čem jsem nahrál to video. On to tady dokazuje a jde mi na ruku. A potvrzuje to, co jsem nahrál v tom předchozím videu, lidi. Takže jsem mu napsal, jsi taková opoziční Bobošíková, nebo jak to myslíš? Jsem člověk, který šíří svoje názory skrz svoji platformu, nemyslím si, že to dělám jako Bobošíková, ale princip je stejný. To je přesně ono. Ale tady já jsem ho konfrontoval. Ale Martine, ty si tady vymenoval politicky působící subjekty a politiky. Všechny ty lidi jsou spojení s tím, že jsou spojení s politikou. Bobošíková je politička. On napsal, ale že je taky médium, jasně, ale točíš prostě content pro děti a mladiství. Martin napsal, já netočím content pro děti, moje videa sleduje jenom dospělá část populace. Netočím pro děti. To je oblíbená prostě jakože hláška všech youtuberů. Jasně, že netočí primárně pro děti, ale ty jeho videa cílej prostě na mladiství. Mladiství to sledují, mladiství to baví, takže chápeš. Napsal jsem na to teda OK, funny videa jo, ale to i Bobošíková. Zase prostě Martin Bobošíková, to je úplně teďka Martin Bobošíková. To bude Martin Bobošíková Mikiska. No teď. A já jsem mu napsal, ale je to politička pořád. Ty jsi politik až potom, co si nabral lidi na funny contentu. To je to, o čem tady celou dobu mluvím. A on na to, Adam Vojtěch je zpěvák. To je fakt jeho reakce prostě. Víš, jako úplně, to je jak když se hádáš, já nevím, s Bobošíkou. To střílí argumenty úplně od boku. Adam Vojtěch je zpěvák. Kde se vzal Adam Vojtěch tady najednou prostě? Martin teďka reaguje Adamem Vojtěchem, víš co? Já jsem mu prostě na to napsal, jakože kdybych byl zpěvák, tak ho zdisím. To se netýká jenom youtuberů, to, co jsem tady říkal. Celkově mě prostě nablití z lidí, kteří jsou slavní, zbohatli, nebo jsou úspěšní kvůli tomu, že tvoří zábavný content, ať už jakýkoliv content, který nesouvisí s politikou, přijdou volby a oni srát tam začnou svoje politické názory. Takovýhle lidi ve mně jako to vzbudí úplně jako nechuť k těm lidem, protože je to neúcta, protože ty si musíš být vědomý toho, že ty lidi, co tě sledují, mají různý politický názory a ty bys měl mít takovou úctu k těm lidem, co tě dostali nahoru. Ty lidi tě vlastně platěj, ty lidi tě platěj a ty se jim prostě, bych si jich nevážil, protože ti je jasný, protože, už nevím, co říct jinýho. Ale neváží si jich tím, když jim začneš předkládat svůj politický názor. Demokracie je o tom, že každý může mít svůj názor. Pokud chceš točit politický content, OK, založ si nový kanál, tam se staň politikem, víš co? Uvidíš, jaký to bude mít dopad. Ale nezačínej to cpát někam, kde tě sledují lidi, kteří tam přišli úplně z jiného důvodu. To je tak prostě prvoplánový a tak podprahový a z toho mi je právě blbě. A jsem tomu asi řekl úplně všechno. On mi tady psal, že prostě si myslí, že v nevoli v tomhle výběru je špatně. Já jsem mu na to napsal, je to subjektivní. Není to fakt, že Babiš je to menší zlo. A tomu jde. Nikdo neví, kdo je to menší zlo. A to je právě na těch demokratických volbách. To je na tom, ať každý se na základě toho působení těch politiků a těch jejich prostě týmů a jejich kampaní, ať se rozhodneme. Ale působí na vás čistě ty politici. V momentě, když do toho začnou vstupovat prostě lidi, kteří jsou apolitický, tak je to problém. Tady Martin píše, že nemohl třeba vědět, co praskne na starosty. Že oni půjdou vlastně za tou podporou toho Pavla. To je úplně jedno. už jsem fakt nevěděl, já jsem se s ním nechtěl politicky dohadovat, tak jsem mu napsal, pohodě Martine, mrzí mě, že ses nepodíval na moje předchozí video. Protože já jsem natočil funny videjko k volbám, jelikož už toho prostě bylo hodně, všude politika, všichni to brali hrozně vážně, tak jsem udělal aspoň nějaký nadlehčený video, kde jsem vás chtěl prostě pobavit. Zlomil si mi srdce, Martine. Už dostáváme se k tomu, co je mezi náma. A ozveš se až potom, co cítíš mou bolest. Já jsem mu nasdílel ten odkaz na to video, ani si nenapsal. Nic, Martine. A on hnedka, OK, neodhadl jsem tě. To jsi neodhadl, Martine.
To jsi nečekal. To video je dobrý. No tak tady mě nejvíc dostal, tady úplně mě zneuctil, stejně jako své fanoušky. Bolelo to, jen chci, abys to věděl, to píšu já. Ale teď už jsem dál a stejně tě mám rád. Říkám, já nechci, aby Martina někdo odsoudil, jenom bych byl rád, kdyby Martin se aspoň špetkou prostě zamyslel a ne si prostě dělal dobře sám sobě. A sám se ukájel nad svou dokonalostí, nad svou nádherou a trošku si naplival jako do vlastního obličeje a nejenom lidem, kteří chodí k volbám s jedním hlasem. A Martin mi napsal, že to bylo krásný, dokud to trvalo. Nevím, co tím myslel. Snad to ještě bude mít krásný. Snad se tady tím videem mezi námi nic nezmění, Martine. Protože on mi napsal, že to video je dobrý. Já jsem mu napsal, to jsi nemohla ani stihnout, Martine. Nedělej ze mě vola. Myslíš, že jsem úplně blbej? Trošku jsem chtěl působit jak jeho stará. Prostě říkám, trošku jsem to trolil, tyjo, chtěl jsem jí nad věcí. A on mi napsal, ten zmrt mi napsal, sleduju videa na 2. rychlost. Tak tady mě dobře utřel, to mě fakt se dotklo. Já jsem mu napsal, víš co, já se jen tak nedám. Já tvoje videa odteď na 3x zrychlení. A při reklamě zavřu oči, Martine, abys nedostal zaplaceno. A on mi napsal, jako 2,5 je hranice srozumitelnosti, ale chápu. Jo, to už je jako ten Martin, který máme rádi, už asi mu došlo, že to trošku trolím, tak se na to povznes, ale já jsem mu napsal. Zase jsem se nenechal, jo. My, co nenaváděli ostatní lidi k volbám a k tomu, koho si mají vybrat, to zvládáme i 3x. Ale to nevadí, Martine. Tady přichází prostě závěr, který jsem tady napsal. Zklamal si mě, Martine. Snad se zamyslíš, o víc nešlo. Jo, a pust si to video. A tohle taky. A prosím, zkus zavzpomínat, co jsme měli mezi sebou, my dva, dokud to trvalo. A nech rychlost jednoukrát. Tady máš odkaz na video, když sobě najdeš špetku odvahy a zbytky soudnosti. Jo a Martine, nezapomeň dát odběr a like. Yes, to je takový kámen. Tohle je, co se týče politiky, ode mě všechno. Už politiku řešit dál nebudu a když někdy v budoucnu, jo, tak pokusím udělat nějaký funny content na tohle téma, ale už prostě jsem k tomu řekl všechno, co jsem chtěl. Uvidíme, jestli se to do budoucna nějak změní, nebo to bude eskalovat. Každopádně celý to, proč jsem tohle dělal, byla ta váha toho demokratického hlasu a možná pak, když to takhle bude pokračovat dál tímhle směrem, tak lidi přestanou mít tu chuť jít vůbec volit, protože neucejtějí tu váhu toho jednoho hlasu, jak se dřív říkalo, jeden hlas může rozhodnout v momentě, když to budou ovládat takhle média, bude to mít pořád nějakou váhu. Je to pořád demokratická volba, kde reálně každý hlas má svoji váhu a svoji cenu. Pokud se mnou souhlasíte, pokud se mnou nesouhlasíte, pokud mě milujete, pokud mě nenávidíte, něco mi napište do komentářů, cokoliv. Když to budete sdílet, budu za to rád. A Martine, pokud tohle video nasdílíš ty, tak se 10krát tolik zvětší tvůj penachym a už ho nebudeš moc strčit do řití. Peace a love.